Takže vážení diváci, pozvání do dnešního pořadu v čekárně v denním stacionáři Seniorina přijal lékař, který často vyjíždí z Lékaři bez hranic. Kam, na to se ho zeptáme, ale nejezdí tam rozhodně na dovolenou. No a je to také mimo jiné držitel jedné ceny literární Magnesia Litera v kategorii objev roku z roku 2014. A tím lékařem je Jan Trachta. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, vy budete mít zkušenost s cestováním, takže já začnu otázkou, protože jsme v čekárně. Jak moc a často při těch cestách do destinací, kam se moc na dovolenou nelítá, čekáte? Čekáme hlavně tam, kde bychom čekat nechtěli. To znamená, když je nějaká krizová situace u Lékařů bez hranic, tak nejvíc na tom frustrující je, že oproti všem možným zábavným filmům o hrdinech je v reálu situace při jakýchkoliv třeba přírodních neštěstích nebo ve válkách velmi dynamická, velmi měnlivá. A člověk tam přijede plný adrenalinu, že by pomáhal teď hned tady, zachraňoval životy od rána do večera a skončí to kolikrát velmi těžkou frustrací, protože se čeká například na pacienty. Jestli přijdou nebo nepřijdou, jestli bude útok, nebude a budeme mít co dělat nebo nebudeme. A z mých zkušeností z těch 10 misí, které jsem odjezdil z Lékaři bez hranic, byly dvě nejvíc frustrující ty, kde jsme museli čekat a měli jsme práci, protože dnešní třeba válečné ozbrojené konflikty se mění. Už to nejsou klasické zákopové linie, ale jsou to velmi mobilní jednotky, hlavně v těch afrických zemích, které se přemisťují rychleji než jakákoliv humanitární organizace a stane se právě často, že vlastně někam přijedete a máte prázdné ruce, byť předtím vaši kolegové tam nestíhali a padali únavou. To je možná trošku frustrující. No, to je úplně frustrující, ale naprosto většině případů Lékaři bez hranic, na které jsem velmi hrdý, mě dokážou jako chirurga dostat na správné místo ve správný čas, takže tam mám co dělat, jsou tam pacienti a mám k tomu odpovídající zázemí, takže s tou organizací rád dělám. To jste nás uklidnil, ale pojďme na začátek. Kdy vás napadlo poprvé, že byste chtěl být lékařem? Nebo měl jste to období v dětství, kdy jsme všichni chtěli být buď to kosmonautem nebo popelářem? Ne, asi za to může Albert Schweitzer a knížka Lidé v pralese, kterou mi maminka dala asi v 16, v 17, když jsem byl nemocný doma. Měl jsem nějakou angínu, horečky a tu knížku jsem hltal. Stejně jako mi maminka dala Dostojevského a další autory a tím mě ovlivnila asi na celý život. Schweitzer mi připadal jako takový hodně zajímavý dobrodruh a původně jsem za medicínu viděl možnost vycestovat do zemí třetího světa a hlavně zažít dobrodružství. Takhle jednoduché a pubertální to bylo až do těch 30, kdy jsem tam opravdu hodil. No tak to mohlo trvat těch 15 let, ale byl to jakýsi proces. Já jenom proč se na toho Alberta Schweitzera ptám, měl jsem to v záměru, vy jste ho vyslovil už předem, než jsem se chtěl zeptat, byla moje vlastní zkušenost s Albertem Schweitzerem. Já jsem o něco starší než vy a pamatuji si někdy rok 63, to ještě žil Schweitzer. On dokonce párkrát měl i tady koncerty v České republice. Já si ty koncerty nepamatuju, ale pamatuju si film a promítal se, protože to byl hluboký komunismus, promítal se na evangelické faře. A byl to pro mě strašně hluboký zážitek, byl to černobílý snímek. A tenkrát jsem si uvědomil, co jakoby ty lidi všechno dokážou, že jo? Protože on tam měl to harmonium v Lambaréne a na něj hrál. Byla to taková osobnost, hodně bych řekl celistvá, taková jako polihistor asi ne, ale... No, tak teď vyšla hrozně zajímavá knížka o Albertovi Schweitzerovi, napsal nějaký mladý německý historik. Já jsem jí četl a pak jsem k ní psal nějaký komentář, kde popisuje Alberta Schweitzera z masa a kostí jako člověka teda nesmírně houževnatého, obdivuhodného. Ten člověk měl obrovský záběr, že jo, který pro mě znamenal taky nějakou inspiraci osobní, stejně jako Václav Havel, kterého jsem obdivoval, nebo Pavel Tigrid. To byly osobnosti, které mě fascinovaly právě šíří svého záběru a svými
intelektuálními schopnostmi uchopit svět kolem sebe a řídit se nějak podle nějakých pevných zásad, kterým věřili a které dokazovali činy. A ten Albert Schweitzer byl hrozně zajímavý v tom, že to nebyl jenom pouhý akademik, že, protože byl vystudovaný teolog, filozof, varhaník a tak dál, ale rozhodl se, že naplní ty svoje vznešené myšlenky velmi těžkou každodenní praxí, velmi únavnou. A pak, nevím, jestli je to v tom dokumentu, který jste viděl, ale jakýsi britský novinář ho pak natočil, i kdy na stavbě kopal černé zadní, dělníky do zadnice, aby je popohnal k práci, což z dnešního pohledu mnohem vyzrálejšího... Vypadá rasisticky. Vypadá velmi rasisticky, no. No. Nicméně si myslím, že pro ty černé obyvatele Afriky udělal Švajci tak jako málo kdo, no. A skutečně to pochopení života, to vy asi budete vědět, o čem mluvím. Zase, když jsem byl v Africe a když ten zedník v tom špitále postavil ten záchod bez dveří a zjistil to někdy v polovičce u pasu, že je zazděný ze všech čtyř stran, zděl v obleku, tak tam si uvědomíte, nesmíte se rozčilovat, no prostě je to jiný přístup k životu, no tak jako dnes se už do těch zadků nekopé, nicméně jeho, toho pána chápu. Alberta Schweitzera, protože byl z jiné doby a zřejmě tyhle otázky řešili trochu jiným způsobem. Hmm. Asi jo. Tak, pojďme k tomu vašemu, k té vaší odbornosti profesionál, lékař. Vy jste vystudoval, myslím, že jste se věnoval i studiím humanitním. To bylo taky jakési období, které jsem vysledoval ve vašem životopise. Ale ta vaše první cesta byla nejdřív do Indie? Jo, já jsem odjel, když jsem studoval tropické zemědělství, tak jsem hledal práci někde v tropické zemi, ale na zemědělství jsem šel jenom, protože jsem se nedostal na medicínu. Ten další rok jsem se na medicínu už dostal, nadále jsem hledal místo, kam bych vyjel jako dobrovolník, nejlépe v medicínské profesi, a navíc se mnou rozešla přítelkyně, takže ten mohutný hybatel vstříc jako lidskosti a lidskému utrpení bylo především u té mé přítelkyni a mému vlastnímu žalu, protože jsem se heroutil. Takže vůbec žádné vznešené jako myšlenky z začátku se v mé hlavě neodehrávaly, jakože bych jako matka Teresa právě nemohl dospat a někomu chtěl pomáhat, tak to rozhodně nebylo. Chtěl jsem především utéct z Čech a dokázat sobě, přítelkyni a všem lidem kolem sebe, že něco dokážu. Jo. To je tak jako, to trvá u mnoha mužů, teda celý život bohužel, tyhle ty pohnutky. No a dostal jsem se nakonec na přímluvu jedné jeptišky z Čestochovy do misijní stanice v Madhya Pradeši, kde jsem v Leprosáriu pomáhal pár měsíců jako dobrovolník. Pak přišel Člověk v tísni. Tam to byl jiný způsob práce. No tam zase Člověku v tísni jsem se dostal díky šťastné náhodě, takže jsem se opil s jedním z pracovníků Člověka v tísni zcela náhodou. Šimon Pánek to nebyl. Ne, byl to... Aby jsme to na něj byl to jeho kamarád, jeden poměrně blízký. A ten jeho kamarád opět v tom byly ženy, protože s ním se rozešla přítelkyně, on se spil úplně do němoty a zjistil, že nemá na to, aby zaplatil útratu v kavárně u zavěšeného kafe. No a já jsem seděl vedle, povídal jsem si... Tam Šimon chodil, ale jo. My jsme se tam párkrát viděli. Dobře. Tak tam seděl tenhle ten náš kamarád a když zjistil, že nemá na útratu, já jsem si povídal vedle s někým jiným úplně, tak jsem řekl, že to za něj zaplatím, protože jsem celou dobu jedním uchem poslouchal, že má zlomené srdce, což jako samozřejmě jsem chápal. Takže jsem tu řadu panáků za ní zaplatil a on v té opilosti mi slíbil, že druhý den se tam sejdeme a ty peníze mi přinese. A opravdu jsme se tam sešli a on mě pak odvedl do bytu Tomáše Pojara, který tenkrát dělal bytové semináře, to bylo v roce 90 asi 5 nebo 6. Ještě takový postsocialistický pohrobek bytové semináře. To nebyl už ředitelem tenkrát Člověka v tísni? Čerstvě. Čerstvě se stal ředitelem. No, to bylo v té době. Hmm. No a tam oni každou středu dělali hrozně zajímavý seance. Martin, teda Tomáš Pojera, jeho žena Martina. A zvali tam spousta zajímavých lidí, mimo jiné Petru Procházku, Štětinu, různé profesory z Fakulty sociálních věd a odborníky na kdeco. A neformální skupina 20-30 lidí, kde jsem byl hrozně šťastný, že jsem touhle náhodou se ocitnul, protože jsem zjistil, že jsem
v epicentru nesmírně zajímavých, inspirativních lidí, kteří mě ze začátku samozřejmě právě ignorovali další dobu. Až pak, když jsem teda ohlásil, že jdu do Leprosária, do Indie, tak mě začali mezi sebe víc brát. A díky tomuhle kruhu lidí jsem se pak dostal i jako dobrovolník do Člověka v tísni. Na Kubě to bylo něco jiného. No, tak na Kubu mi jaký poslal Člověk v tísni a tam jsem rozvážel peníze a léky. A setkal jsem se tam hlavně s disidentskými rodinami politických vězňů z řad lékařů. Takže tam jsem nějakým způsobem měl zprávy, měl adresu asi 12 rodin, kde jsem objel na motorce. Byla to taková anti-Che Guevara cesta. A co dopadlo dobře? Celkem dobře. Vrátil jste se šťastně zpátky. Kromě nějakých bouraček na té motorce jsem se šťastně vrátil zpátky. Tak a teď už je ta anabáze s Lékaři bez hranic. Vy už jste to řekl, Lékařům bez hranic věříte. Já si myslím, že to je organizace, my jsme tu nedávno měli Pavla Grubra a já to vnímám jako vy, že to je organizace, která znamená velmi mnoho pro ten svět, který to potřebuje. Takže vaše výjezdy do Afriky? Proč jste se rozhodl teda pro ně zrovna? Byla to shoda okolností, tak jako třeba s tím Člověkem v tísni? Ne. K tomu mě přivedl Člověk v tísni okrajově, spíš Šimon Pánek konkrétně. Zase díky tomu malému světu podobně smýšlejících lidí v Praze jsem se nakonec přes jiného kamaráda ocitnul se Šimonem Pánkem v Tibetu, kde jsme ne úplně legálně se snažili splout řeku Brahmaputru a zavřela nás čínská armáda do nějakého improvizovaného vězení. A tam, když jsme seděli a popíjeli kořalku, tak, kterou jsme si nechali koupit, tak Šimon vyprávěl, jak dělal revoluci a pak taky později, jak dělal humanitární pomoc. A hrozně chválil Lékaře bez hranic z doby, kdy byl v Grozném za války a v Bosně, v Hercegovině, v Sarajevu. A říkal, že pro lékaře, protože tou dobou jsem studoval medicínu, nejlepší organizace, pro kterou můžu dělat jako lékař, jsou Lékaři bez hranic, protože jsou nejvíc profesionální a většinou jsou to i fajn lidi. No a to se potvrdilo, jenom jsem si na to musel počkat ještě nějakých těch 10 let, než jsem to dostudoval a měl nějakou praxi. Kdy to tedy bylo? 2008 jsem odjel na první misi do východního Konga. S tím, že za sebou jsem měl asi 4-5 let chirurgie, nějakou první atestaci nebo obdobu atestace. A kývnul jsem na misi, kterou mi Lékaři bez hranic nabídli. Kniha, kterou jste napsal, odráží nejenom jakási fakta, zaznamenání jakýchsi fakt, ale to, co jste prožíval vy, čím jste si prošel, a myslím si, že je to hodně otevřené a ne vyznání. Můžete tady se někde zastavit u toho, jak jste vnímal tu svoji práci? My jsme se dotkli toho čekání, že jo? Já myslím, že to vůbec nebylo všechno tak jasné, jak to popisuju. Ta knížka vznikala v Británii, kde jsem byl 2 roky poměrně izolován sociálně na jakési pochmurné ubytovně v Oxfordu, kde mě zároveň Britové tepali a snažili se ze mě udělat během 2 let důvěryhodného lékaře. Hrozně se u toho nadřeli, stejně jako já, protože byla to velmi bolestivá zkušenost, jako britský výcvik, který stojí na heslu "We'll give you hard times", se opravdu potvrdil. A mě tam bylo všelijak, rozhodně ne dobře, rozhodně jsem se tam necítil šťastný, protože to byl obrovský zápřah v práci a pak právě jsem sociální člověk, mám spoustu kamarádů po Praze a tam nebylo s kým jít ani na to pivo. Takže jsem po večerech psal tu knížku a o víkendech a vlastně mi to dodávalo nějaký pocit sebevědomí, že jsem přece jenom něco prožil a že nejsem jenom takový Neiman z východu, se kterým se tady Britové snaží vyrazit dveře. Byla to taková naředěná emigrantská zkušenost, kterou si možná museli všichni ty emigranti procházet a velmi jsem si na ně vzpomínal, jak to muselo být těžké třeba po 68. byť jako odborník se někde ve světě uchytit. Jo, ty lidi ještě věděli, že se nemůžou vrátit. Já jsem mohl jednou za měsíc letět zpátky do Čech. Muselo být strašný prostě. Jako to, že se jim rozsypal svět, rozsypal jejich hodnoty a sebevědomí, je na bílé dně. Málo kdo to asi přežil se ctí. Já jsem to přežil jen tak se ctí.
Rád jsem se vrátil po dvou letech nakonec, výrazně posílen teda těmi zkušenostmi z britských špitálů, plus jsem měl hotovou tu knížku. No a ta knížka mě sloužila k tomu, abych si zrekapituloval, co jsem prožíval, teda až ex post. Ale když jsem to prožíval na těch misích, tak jsem to vůbec takhle jasně neměl hezky pojmenované. Že jo? Prožíval jsem něco, co bylo velmi intenzivní, velmi to se mnou cvičilo, nahoru dolů, ať pozitivní emoce, stejně tak negativní, únava, otrava, zhnusení tím koncentrací lidského utrpení a nemocemi, což je něco, co profesionální lékař samozřejmě nepřizná, protože to nepatří k tomu poslání, přiznávat to, že vás něco děsí a hnusíte se toho, vy jste tam o to, abyste těm lidem pomohl. Nicméně fyzický rozklad některých pacientů, kteří jsou zaživa vysloveně sežíráni, nekrotizující fascitidou, hnijou zaživa, mají tuberkulózu, HIV, balí se z nich hnis a máte je tam od rána do večera v těch zanedbaných špitálech, tak je něco, co vám může udělat permanentní nauzeu a psychicky vás to vyčerpat, takže se vám chce zvracet. A nemůžete se prostě donutit k jakékoliv větší lidskosti, byť byste chtěl. No a nicméně jako celá ta výzva je v tomto překonat, zvednout se, pomoct těm lidem, nějakým způsobem to polknout. No a tohle je součást té práce, která není zvenku a z dálky vidět, protože když se zamýšlíte tady nad prací lékařů bez hranic, tak vám přijde, že to je všechno o hrdinství, obětavosti a přichází to jaksi automaticky. Ale pravda je taková, že když to zažíváte den ode dne, tak to spíš protrpíte a jste z toho hodně taky zklamaný a hodně otrávený a hodně unavený především. A vlastně si kladete otázku, co tam vlastně vůbec děláte třeba, jestli to má smysl. Že? To jestliže jste poctiví, tak se nad tím zamyslíte i tímhle způsobem. No a potom teprve často až ex post vám dojde, že jste dělal něco smysluplného, něco, co vás vlastně strašně obohatilo. Stejně jako ta těžká britská zkušenost mě obohatila, tak mě obohatily i ty těžké mise. Ale byl to spíš takový skok, než, myslím, skok do studené vody, do těch misí, než že bych dobrovolně tam vstoupil a protančil to jako baletka a připadal si celou dobu jako Albert Schweitzer. No, to je to, co se mi právě na té knižce líbí, že to přiznáváte. Že zpravidla se očekává, že ten lékař je nabušený nejenom jako odborník, ale jako ten, kdo to všechno trpělivě snáší a nemluví o tom. A myslím si, že to je pro nás čtenáře velmi důležitý, protože tenhle ten proces se neodehrává jenom někde v Africe, že jo? Přesně tak, no. Ten se odehrává i tady. No. A vlastně i tě musí projít český lékař v tomhle prostředí. Teď konec konců má taky takovou psychopatologickou práci, že pořád je v obklopen nemocným lidmi, že jo? To se normální člověku vůbec nechce. No. Normální člověk bojuje s tím, že mu někdo onemocní v rodině, a řada lidí za tím svým nemocným tchánem, tchýním, babičkou, dědečkem ani nejde, protože on zapáchá třeba a má s tím velký problém. Lékař je nucený v tomhle tom žít od rána do večera a být tím normálním, laskavým člověkem. To není jednoduchý a není to samozřejmý. A ty vyrovnávací mechanismy jsou různý, ty lékaři se můžou stát velmi tvrdými cyniky a jsou ještě na to hrdí, což si myslím, že je úplně pomílenost největší, protože tím ztrácí to, co má lékař přinášet, jak pro pacientovi, tak vlastně to obohacení svoje vnitřní, nějakou pocit uspokojení. Snadno vyhoří ty lékaři, když mají k tomu špatný přístup, ty své práce nedokážou zvládnout to penzum stresu a utrpení. No a myslím si, že je hrozně fajn si přiznat i jako lékař, že musí procházet tímhle trpělivě tou vnitřní proměnou vstříc tomu laskavému lékaři. A pro mě vždycky byly důležitý starší kolegové, myslím, mám je kolem sebe, jo, mohl bych jmenovat, třeba profesor Škába u nás na klinice. To je člověk, který už nemá příliš daleko do důchodu, ale je to člověk jednoznačně laskavý, který je největší prostě profík na proktologický vrozený vady, odoperoval stovky dětí a je pořád trpělivý a laskavý. A je to nejlepší profesionál v tomhle státě na tu jeho danou problematiku. Tak takový lidi mě fascinují. Pane doktore, to se mi líbí, co říkáte. Já bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc, kterou jste zmínil v jednom pořadu. Myslím, že to bylo v Českém rozhlase.
ten rozměr spirituální, který třeba ty lidi právě jim dává sílu v těch chvílích, kdy to nevypadá nějak vítězně. A vy určitě to zažíváte v té své praxi velmi často. Co to pro vás znamená? Tak obecně jsou dvě věci. Spirituality, jestli chcete, je samozřejmě víra, víra v jakéhosi Boha a tak. To je velmi intimní záležitost a čím víc o tom člověk mluví, tak se to tím víc naředuje často. Pak je druhý typ spirituality, podle mě, který já jsem nacházel u řady filozofů nebo i v dobrých románech. To je ten zmiňovaný Gogol třeba? Jo, Dostojevský, to je jedno, Tolstoj, Bulgakov, lékař, Selin, lékař, Vančura, lékař, to je jedno. Ale byli to lidi, kteří mimo jiné lékaři psali a dokázali se dívat na život i jinak než materiálně, technicky a opravářsky, tak jak je nucen lékař. Dokázali se zabývat i tím neviditelným křehkým ustrojením lidské duše, které není vidět, přesto na něm stojí celý život. A dokázali, to vyžaduje jistou dávku fantazie, že vy, jestliže chcete chápat ostatní lidi, nejenom jako lékař, který se dívá na to, že nikomu nefunguje žaludek, ale chcete si představit i celý ten lidský příběh, tak potřebujete, abyste si zachoval nějakou obrazotvornost, imaginaci. A tyhle imaginace hrozně pomáhá třeba pro mě osobně literatura, poezie, i často hudba, filmy, to je jedno. Něco, co vám dává ten, jakoby stvrzuje, že ten neviditelný svět, který si nosíme v hlavě a v srdci, je rovněž zobrazitelný, hmatatelný a skutečný. Protože on může úplně zapadnout, může se úplně vykouřit. Čo? To, když budete od rána do večera v práci zavřený stejně jako podnikatel, který bude honit jenom peníze, auta a tak dál, tak za pár let nebudete vědět o tom, že vůbec jsou nějaký city. Prostě někde je vám zmizí a jo, ta citová plochost vás dostane, aniž o tom víte. Je velmi plíživá. A to samé se může stát lékaři. Takže člověk má pečovat o duši, jak říkal Patočka, o svoji duši, zamýšlet se nad tím svým životním příběhem a vnímat ho jako životní příběh, podle mě, v nějakém časozběrném kontextu, číst i něco jiného než odbornou literaturu, aby se udržoval. Já mám odvážnou otázku, vy jste teď řekl podmiňovací způsob, že má dělat tyhle ty věci, že by měl dělat. Jak to děláte vy? Já se snažím. Samozřejmě, čím jsem starší, tím víc mě práce pohlcuje, jednak protože na mě nakládají moji starší kolegové, mi svěřují více zodpovědnosti, to znamená více těžších pacientů, více práce. A pak mě to taky více baví, že čím víc něčemu rozumíte, tím vás to víc naplňuje, baví. Tak po těch jako letech, to už já nevím, 15-16 různých příprav jsem konečně větší kluk, jakože si konečně můžu dělat tu medicínu tak, jak jsem si představoval, že bych jednou ji měl dělat. Nicméně snažím se, zatím naštěstí mám varovné signály, kdy si připadám už vyčerpaný a pak teda se na všechno z práce vykašlu a čtu si třeba knížku. Teď jsem naposled čet výborný Sándora Marája Judita, Maďar, že jo, a to je nádherná věc, to je prostě studie ženský duše od chlapa ještě, což je neuvěřitelný. Že si dal tu práci. Že si dal tu práci, že vůbec něco takového pochopil, dokázal věrohodně popsat. No a do toho, když se začnete, tak najednou máte pocit, že existují úplně jiný světy, než jste zvyklý vnímat ve svým dennodenním fungování. A ty světy jsou součástí i toho vašeho osobního světa, a takže jako snažím se nějakým způsobem udržet aspoň takhle, no. To je současnost. Taky víme, že jste se oženil a máte rodinu. Jak to zvládáte, tuhle tu stránku, a zdali pak si nějak chystáte už tu budoucnost a jestli plánujete zase výjezd někam na misi? No, já jsem měl zase to obrovské štěstí, že jsem potkal ženu z Člověka v tísni, která byla koordinátorskou humanitární pomoci v Sýrii. Nechávala se pašovat v krabici s lékami a v hrnci přes řeku do Sýrie a zpátky a za války teda teďko už. A na naší první společnou dovolenou mě pozvala do Sýrie a poslala mě taxíkem na frontu, abych tam pomáhal v nějaké nemocnici a vezl jsem tam celková anestetika. Takže mám ženu, která má pochopení pro tu moji práci. Řekněme,
Teď doufám, že se neurazíte. Jste trošku potřeštění stejným směrem, ne? No, ono to tak vypadá, ale já si myslím, že ona žila 5 let v těch rozvojových zemích a jezdila do Sýrie hodně a do Iráku a jinam. Já nevím. A myslím, že po 5 letech už si odžila svoje, už si jaksi vytřeštila, chcete-li. Jo, takhle. A myslím si, že už to taky bere s mnohem větším nadhledem. Stejně jako já, už zatím nehledáme tolik toho dobrodružství, už chápeme, že i v humanitární pomoci je spousta lidí, kteří to taky nevzali za dobrý konec, jsou třeba nešťastní, kompenzují si tím nějaké svoje mindráky. A vlastně je to úplně jedno, jestli pracujete tady nebo na humanitárních misích nakonec. Jestliže opadne to pozlátko atraktivnosti, toho hrdinství, což je jenom opravdu pozlátko, jakási faleš, to je jakási nálepka, kterou vám dávají lidi, kteří jsou příliš unaveni rutinním životem tady v Čechách a v Evropě. Jinak ve skutečnosti v humanitárním světě je stejný rutinní svět. Stačí jet někam na misi na rok nebo na dva. A zjistíte, že tam chodíte do práce úplně stejně jako tady. Ba dokonce chodíte na 150% nebo 200% úvazek než tady. A máte tam taky nějakým způsobem ten svět omezený. Ta atraktivita toho cizího prostředí, že žijete někde na Srí Lance třeba, vás přejde za 2-3 měsíce. Přestanete psát e-maily svým rodičům a kamarádům o tom, jak je všechno úžasný, že zjistíte, že jenom jste se posunul na země kvůli do jiného prostředí, ale nakonec stejně čelíte stejným osobním problémům, jak uchopit svoji práci, jak to vydržet, jak vydržet rutinu, orientovat se a tak dál. Takže myslím si, jak já, tak moje žena, že jsme prošli už tímhle s tím prvotním opojením, už jsme v tomhle asi zralejší, že vnímáme tu humanitární pomoc takovou, jaká je, ve své nahotě a ve své komplikovanosti. Fascinuje nás ten svět nadále, nicméně poměrně střízlivě a nechceme ho úplně opustit, protože ten svět nám mnoho dává. Takže bychom se neradi ochudili o to, aby jsme ještě jako z toho humanitárního světa úplně vystoupili. Co to znamená mnoho dává? No, já jsem teďko jako se tak jako zamýšlel nad tím, že spousta lidí, kteří třeba celý život stráví v Čechách a chodí tady do práce, tak pak se na nás dívají jako na hrdiny. A musím uznat, že chodit celý život do práce v Čechách a nikam nevjet je šílený. Prostě z toho vám může opravdu regulérně hrábnout. Že? Já teď tady mluvím o tom, co by člověk všechno měl dělat, abyste se z toho nezbláznil, neunavil, nevyhořel. Ale sám samozřejmě bojuju o každou centimetr půdy pod nohama, abych sám to ustál a cítil ty hodnoty tak živě, jak o nich dokážu mluvit v každodenní praxi. Rozumím. No a my jsme z toho bohatého luxusního světa západní Evropy, která nám umožňuje kombinovat ten rutinní život s nesmírně zajímavou humanitární prací, která je globální. Opravdu jsme schopni sednout do letadla a pracovat s těmi svými schopnostmi, které jsme díky výchově v tomhle prostředí a díky školství v tomhle prostředí získali, tak jsme schopni je použít i kdekoliv jinde na světě. No a to je fascinující novodobý fenomén, který naši otcové a dědové nezažili, protože by se tam museli plavit lodí někam, že jo, 2 měsíce. No a tohle to jako střídání těch světů celých, a vlastně, které vám umožňuje využít naplno vaše možnosti, schopnosti, je dar, je obohacení. Můžete se to taky vyprázdnit, můžete to taky jako nakonec se z vás stane profesionální humanitární pracovník, který jenom lítá letadlem, už ani neví, na jakém je letišti a všechno mu splývá v jednu globální kaši. To je taky možné. Ale jestliže to berete nějakým způsobem, si to dávkujete střízlivě, tak pořád máte možnost toho rutinního života v Čechách přestoupit jako Alenka v Říši divů do zcela jiného světa. A pak, když si dokážete udržet tu vnímavost, o kterou bojujete i tady v Čechách, i tam, tak pořád máte to štěstí, že vidíte celý život z více perspektiv a máte větší šanci se nad ním zamýšlet a cítit ho hlouběji a štířeji. Pane doktore, náš rozhovor se pomalu chýlí ke konci. Zbývá mi poslední obligátní otázka, kterou pokládám všem těm, kdo přijdou do čekárny, a to je, na co čekáte teď aktuálně v těchhle z těch chvílích, v těchto dnech? Já si mám to štěstí, že podle mě nečekám na nic. Žiju teď tak, jak jsem vždycky chtěl. Žiju naplno a jsem rád.
Vážení diváci, to byl náš dnešní host, doktor Jan Trachta. Děkuji, že jste přišel a já věřím, že se zase někdy uvidíme. Já vám děkuji za pozvání a za příjemný rozhovor. Naschledanou.